to udělám, abych to neminul, že bych to objel tudy. To by nedopadlo dobře. No, taky bych se mohl podívat tam na tu minimapu, že jo. To znamená, že tady jak vjedu, to znamená teď, tady má být odbočka. A to je tady to, tady ten most, takže já musím tudy nahoru. Tak. Teďka doprava. Jo, tady se to bude ničit, tohle určitě jde zničit, já to vím. No jo, toto si nesmím nechat ujít. Aspoň jeden odprásknu. Ohohohoho. Sakra. A jo, trochu mu to vzalo. Nabiju, hodím, bum. Jo, takže ještě jednou. To bylo blbě. A jich mám dost. Tak. Ježiši Maria. Nevíte, že... Nevíte o tom, že nemám náboje? S váma nemůžu bojovat. Hele, já ale nechci umřít. Já jsem tady blízko u mise. A mám málo životnosti. Pěkný záloží. Neřvěte tam. Nechci spadnout, kde jste? Kde jste, sakra? Vás nevidím. No tamhle. Jenže já nemůžu mířit takhle blbě dolů. 4, 5 jich tam je. Hezky jste se tam srovnali. Na hromadu. Granát do hlavy by jim to spravil. Kdybych se mohl takhle nějak... Co bych to udělal takhle, ne? Teď můžu zamířit dolů? Co je? Ježiši, vstávej ty blbé. Že proč mě to hodilo dolů? Tak. Teď mě ztratí, doufám, teď mě nemůžu vidět. Dělejte. Oni o mě vědějí furt. A, už mě ztrácej. No, ještě kousek. No. Tak. Konečně. A teď já potřebuji někam, abych viděl ten pád. Výtahy. Na těch se potom svezu. Že já, když vytáhnu padák, tak se nemůžu přitáhnout kotvou na nic. Mám takový dojem. Takhle. Nemůžu. Co tady zase blbnu? No dobře, tak tady přistanu veselé. Tak. Tak. Teď to odpálím konečně. Oh.
O bože. Ale to nic nedělá. Chcípni. Já to odpálím, kdyby mě to mělo stát život. Ale to že závaží. Náboje, co je to tady? Jako si stál přímo pod tím a přežil jsi to, jo? Ne, to jsem nechtěl, já jsem nechtěl takhle přitáhnout. Že já si na tebe vemu brokáru. Řvoun, ale ještě jednoho. A možná bude ocenění. Když střílet po mých kámoších. Ne, žádný ocenění, tak jich musí být 20 nebo 30. Musí tady pár granátů. Pistolku nechci. Radši jdu. Sakra, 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 sakra. Ta mise je tímhle směrem, já už se na ně vyhdáknu, nebo tady chcípnu. 400 metrů, to jdu pěšo. A strom. Tak. Jsem to zase zapad. A už mě ztratili. No jo, co to je za měsíc? Kota Pantai Kuala. Zajímavá oblast. Tak, jsem tady. Co to tam děje? Jsou zlí? Ale nevidějí mě. Doufám. Giving a head to one of my honchos. The government has torn down a business complex owned by my friend Sushi Tom Lee. In its place, little Panay is now erecting a huge statue in his own honor. Sushi is beside himself. I want you to bring that statue's head to Sushi's mansion. That should cheer him up and possibly cure my headache. Co mají pořád s těma sochama? A jim to... Jo, head of state jako soška, a ne jako stát. To se mi líbí. To jsem chtěl celou dobu. Tak, a hele, tady to bude bouchat. Ne, tohle jsem chtěl. Mapu. Zrušit tohle, ať mi to tady nepřekáží. Jdu si, asi tady jen tak nesu bazuku, vůbec se nevzrušujte. Nic se tady neděje. No, se trošku tady pojedu rychlejš, jsem tam dřív. Jau! Neudělali moc chytře mít tady pro mě hned připravený takovýhle tank. Domorodci, nepleťte se tady, kdybyste utekli. Ty tady budeš furt pifat jak pako. Vedle máš štěstí, tak. Klid tady bude. Co to je za bordel? Padni. Tady někdo řve.
cípni, vy tady sklapněte tu houkačku. Ne, do auta ne, to jsem si chtěl vzít, případně, no tak ho zničím radši úplně. Tak, co to tam vidím? Někdo tam leze ještě. Tak. Klid. Tady bude. Stoupím. Co s tou hlavou? Ji musím přivázat asi. A odvíct někam. Drop of point. Takže 500 metrů ji musím táhnout za sebou. Nápady. No, jsem to měl přivázat nějak na větší vzdálenost, jestli by to šlo. Co to tady? A věděl, že bude dělat problémy. A tohle jsem ještě neřídil. Už pojedu zpátky, jak si to musím vzít. Tady zkoušíte, vůbec to tady neskoušejte. Teď jedu já s hlavou. Ten možná nebyl zlý, ale neměl tady jezdit. A to musím vzít tudy. Jde nějaká armáda. Tak. Co ty, ty mě doprovázíš? Udělá prosím tě pistolkou, co? Dostanou odměnu. Ještě jeden. Je. Tamhle jsou větrné elektrárny. Sklapněte, zahasněte ty světýlka. A klid. To nedostřelím. Škoda. Tak jak to vypadá teď? Teď už nemám žádný mise pro koleno. Vypadá to, že ne. Já chci pracovat pro koleno. Ach jo, tady s tím letištěm jsem ještě nic neudělal. No, budu muset dělat pro jiný. Tak aspoň pro toho žluťáka, to už nevím, kdo to byl, ale ta ženská komunistka, ta se mi vůbec nelíbila teda. Odpojili mi to? Jo. Tak, to. Co to tady je? Uklidím to. Pojedu se podívat tamhle k té větrné elektrárně. A sakra! To tady zařev zase. No, tohle jsem sice úplně nechtěl vůbec vlastně. No, aspoň za tebe budou body. No. Fall kill. Nevadí. Jo, ty jsi hodnej, aha. Ale cvičíme. Na 12 kilů. Třináct. Tak. A už má konečně animace. A zkusím odprásknout, jestli to
funguje i na ně. Vypadá, že nefunguje. Jenom na nepřátele. Teď byl moc daleko. Teď si byl moc blízko. Ježišmarja. Tak, ještě 6. Uvidíme. No takže co teď? Teďka sakra. Tady jsou hned komouši vedle. Já budu muset pracovat pro ně. Nebo že bych si zkusil nějaký závod? Tohle je... Co to je? Skákání, padání, nebo... Nevím, ale zkusit to můžu. Tohle jsou letadla. Zkusím tohle, co nevím, co je. Tohle je letadla. Mohlo být zajímavý.